Dobrý den, vítejte na našem webu karaokezabava.cz. Blíží se Vánoce a já mám pro vás jednu férovou nabídku. Nabízím vám k nákupu neobvyklý dárek. Antibakteriální ponožky s nanočásticemi stříbra a nebo nějaké funkční prádlo. Dárek získá každý, kdo svou objednávku minimálně za 1500 Kč zaplatí přímo na FIO účet. Budu se snažit, aby cena dárku odpovídala zhruba 20 až 25% ceny nákupu bezpoštovného. Do pole poznámka, jen prosím popište vaši velikost, ať vím, co by vám tak pasovalo. To vše, vybírejte, nakupujte a hlavně nezapomeňte, že karaoke je zábava.